Krásně. Okay. Počkej, no. Mám ho převrátit? Ne, nech to dát. Ať on se převrátí sám, ne? Musím, že dát. Ale jo, počkej. Dívej. No je mrška. To jezdí jak Angliča potom, že? Tak jo. Je tam? No, za chvilku vyleze. Ale non stare al sole, Ale. Už vyleze. Mhm. Tady je označený ten korál. Vlastně tady takové to tmavé. Tady vlastně lidi jsou kolem toho korálu, kolem těch bojek. Tady se všechno vypluje. Tady kousek za tím, už se plave ještě, tak tam už jsou pak želvy tady. Třeba tam, kde, když to přiblížím, tady jsou bojky, tady třeba jenom plave a ten už je zřejmě se želvou tady. Tak, jdeme se na ty podívat na ty hvězdice? Co? To je samý korál vlastně tady. Tak už natáčím, myslíš, že půjde? Jo, je živá. To jsou zvědaví. Vidíš? Už jsem říkala. Chodí. Ta je hustá, že jo? To jo.